No to se mi snad zdá. Oni zaparkujou přímo v lese. No, už jsou snad na safari. Tak, tady máte pozdrav z naší služebny. Dobrý, no. Co je zase? Tohle? Silnici, fotka je ožralý. Kat! Ty vole, zdrhat, to je píčovina. Jo, začalím. Pánové, tak moment. Se? No vy vypadáte. Jste ochotní se podrobit dechové zkoušce? My jsme ochotní. Stávej, prosím tě. Uděláš průser jenom. No, já myslím, že jsme ochotní. Tak si tady foukněte a hned uvidíme. Chci začít, vo? Člověče, vždyť vy jste úplně ožralej. Předpokládám, že vaši kolegové jsou na tom stejně. Ten na tom hůř ještě. Je vám jasné, že z toho budu muset vyvodit důsledky? Vždyť vy jste stříleli pod vlivem alkoholu. No tak pozor, to mi ne. A kdo tedy? Osoba nám všem blízká. Kvikli, než to rozmyslím. A slypali ty kvíci. Jo, není nad takovou pěknou procházku na čerstvém vzduchu. Boty plný jehličí. Tele. Doufám, že u vás proběhlo všechno v klidu, žádný oběti, žádná krev. Začíná být vedro, takže ty fousy koupšoute, jak se líčí v prdel. Tohle to si teda takhle čaj blbě. Tak. No, i když na takový procházce lesem nikdy nevíte, co vás čeká. Kdybyste to nevěděli, tak se zeptejte. Ono totiž platí, jak se do lesa volá, tak se z lesa ozývá. Fakt? To můžeme vyzkoušet. Hele. Co nám vzkážeš, panenská příroda? Abys tady neřval, ty debile! Tak to už jsem asi v jiném revíru. Ale tak pro dnešek radši kuřbůst.